Stráň v zimě. Běžím bílou krajinou, ve stopě šustím, bambusem drnčím. Pod modrou oblohou krystaly ledu blýskají přede mnou. Sníh za mnou ve víru stopu zametá a moje duše zpívá. Ráno. Úsvit, čistý jak dobré myšlenky s barvami předjaří, hladkým vlahým povětřím, dýchl na mě, když stanula jsem u otevřených dveří. Dubnová. Rozkvetlá trnka u jezírka natahuje své štíhlé větve, podobna zasněžené tanečnici. Spěchám k plotu něžnou sladkou vůní, naslouchat hukotu včel.